Dobrý den. Zveme vás ke sledování pravidelného pořadu Proměny Moravskoslezského kraje, mapujícího místa v regionu, která se díky krajským investicím daří měnit k lepšímu. Dnes se s náměstkem hejtmana pro investice Jaroslavem Kaňou zaměříme na 3 školská zařízení. Dnes navštívíme v regionu 3 měnící se školy. Jejichž zřizovatelem je Moravskoslezský kraj. Svou náplní se tato zařízení zcela liší, ale díky kraji v nich budou podmínky pro výuku daleko komfortnější. První z nich je Střední škola služeb a podnikání v Ostravě Porubě, která vychovává budoucí kadeřnice, kosmetičky, aranžéry, maséry i fotografy. Druhým školským zařízením je pak Střední průmyslová škola Ostrava Vítkovice, zaměřená na vzdělávání technické. A do třetice se podíváme za hudebním, dramatickým i výtvarným vzděláváním do základní umělecké školy v Rychvaldě. Střední škola služeb a podnikání v Ostravě Porubě vznikla v roce 2009 sloučením Střední školy oděvní, služeb a podnikání v Ostravě Porubě se Střední školou obchodní v Ostravě Přívoze. Výuka se tu realizuje v několika budovách. Historické kořeny této školy ale vlastně sahají až k 50. letům 20. století, kdy se na Kostelní ulici v Ostravě otevřela učňovská škola místního hospodářství, zaměřená na obory oděvní a holičsko-kadeřnicko-blásenkářské. Střední škola služeb a podnikání v Ostravě Porubě nabízí vzdělání s výučním listem, s maturitou, ale také nástavbové studium. V současnosti má škola nový kabát, který nejen poskytuje vyšší komfort, ale také šetří provozní náklady. Pracoviště naší školy jsou teda hlavní budova AB na ulici Příčná, tady v Ostravě Porubě, kde probíhá teoretická výuka. Další pracoviště na teoretickou výuku máme na ulici Polské, taky v Ostravě Porubě. A pak máme odloučená pracoviště, teda praktickou na vyučování. Je to na středisku teda Otakara Jeremiáše, dále na středisku teda Luna. Hlavní budova školy už byla zrekonstruována v loňském roce. Letos je na řadě detašované pracoviště na ulici Otakara Jeremiáše. V Porubě jsme přistoupili ke krokům, které mají zmodernizovat objekt a přinést energetické úspory. To znamená, zateplujeme fasádu, vyměňujeme okna a zateplujeme i střechu. V budově, jejíž proměna už je téměř u konce, probíhá praxe budoucích kosmetiček, kadeřnic, masérů i fotografů. Tady vlastně máme provoz obor kadeřnictví. Jsme rádi, že může probíhat normální výuka odborného výcviku, protože když byla předtím zavřená, tak v podstatě žáci opravdu přicházeli o takovou tu klasickou výuku, kdy můžou na sobě navzájem zkoušet, nacvičovat a teďka vlastně už i na zákaznicích mohou si natrénovat všechny potřebné úkony, které musí umět a zvládat vlastně pro svůj obor kadeřník. Praxe jsou dobré, baví mě to hodně. No, jako radši mám, když chodíme do školy, protože nás to víc přinutí jako něco dělat, než doma. A jako víc jsem spokojená, když chodím do školy, než doma se to učit všechno. Momentálně teďka mu kulmuji vlasy a budu to nechávat jenom takhle volně, aby to byly plážové mlyny. Tady máme obor kosmetické služby. V dnešní vlastně situaci je celkem dost velký problém v těch nedostatcích studentů z důvodu toho covidu. Jsme rádi teda, že praktická výuka stále probíhá a můžeme teda dohánět to, co jsme vlastně od toho března zameškali. V současné době v budově na ulici Otakara Jeremiáše probíhají dokončovací práce. Kromě samotných prací stavebních, které ve výsledku přinesou škole mnohé benefity, se přihlíželo pochopitelně
i k estetickému výsledku. Řešili jsme samozřejmě návrhy vlastně rozvržení teda barev, kde jsme samozřejmě měli několik variant. Řešili jsme to teda jak ve vedení naší školy, tak samozřejmě i s vedoucími teda mistry a s mistrovými tady na tomto středisku. Takže v podstatě tento finální návrh je určitě nějakým teda kompromisem vlastně všech těch názorů, které vlastně v této oblasti teda byly. Práce by měly být dokončeny do konce října letošního roku, no a předpokládané náklady kompletně hrazené z rozpočtu Moravskoslezského kraje představují zhruba 8 milionů korun. Z Porubské střední školy služeb a podnikání se teď přeneseme do střední průmyslové školy v Ostravě Vítkovicích na Zengrově ulici. Ta patří mezi jednu z nejlepších odborných škol v Moravskoslezském kraji a je považována za centrum technického vzdělávání na Ostravsku. V minulosti byla státní Československá průmyslová škola v Ostravě Vítkovicích založena v roce 1919 a výuka zprvu probíhala v provizorní budově na Pohraniční ulici. V současné škole nyní panuje stavební ruch. Probíhá tu totiž rekonstrukce prostoru dílen a také úprava školního dvora. Nacházíme se v naší střední průmyslové škole ve Vítkovicích, kdy v rámci jakoby koncentrace praktické výuky jsme se dohodli, že v těchto prostorech bude dílna pro střední školu dřevo zpracující, kdy vedlejší dílny zase slouží střední průmyslové škole tady ve Vítkovicích, takže vznikne takové ucelené praktické pracoviště pro naše studenty. Samotný start a průběh prací zpočátku přibrzdil stav střechy. Bylo dodatečně zjištěno, že střecha nevyhovuje a je v dosti havarijním stavu, tak se tady tyto práce trošičku posunou, protože my jsme předpokládali, že konec bude v listopadu letošního roku, ale díky tomu, že je nutné ještě opravit střechu, tak předpoklad je březen, duben příštího roku. Nitroblok je součástí této rekonstrukce a počítáme, že do listopadu tohoto roku bude hotový. Proměnou prochází také školní dvůr, který bude mít nový svod dešťové vody i povrch a poslouží například odpočinku žáků během přestávek, případně jako parkoviště pro zaměstnance. To, jak to vypadalo dřív, tak to je úplně nebá dudy, jak to bude vypadat teď, takže já předpokládám, že to bude rozhodně cesta k lepšímu a jsem tomu rád. Největší přínos vidím v tom, že se ta škola začíná postupně opravovat a budu strašně rád, pokud se bude opravovat dále, jak vidíte sami, tak je tady ještě opravdu co dělat. Celkové náklady na stavbu činí zhruba 12 milionů korun a jsou plně hrazeny z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Rekonstrukci dílen a dvora však práce na modernizaci tzv. Zengrovky zdaleka nekončí. V plánu jsou totiž ještě další úpravy. Předpokládáme, že dále budeme ještě v těchto krocích pokračovat, protože toto je první fáze a rádi bychom postupně ty objekty, které jsou nyní ještě využívány jakoby pro střední průmyslovou školu ve Vítkovicích, rovněž zmodernizovali a dali do stavu, kdy tam bude i nová moderní technologie. Podmínky pro rozvoj technického vzdělávání, jehož absolventi jsou velmi žádanými na trhu práce, se tak díky investicím Moravskoslezského kraje posouvají stále dál. Přál bych si studenty, kteří mají zájem o techniku, přál bych si žáky, kteří budou v té technice potom pokračovat, až absolvují naši školu, ať už teda na vysoké škole nebo v praxi. Po střední průmyslové škole v Ostravě Vítkovicích se ještě zastavíme v dalším vzdělávacím zařízení. A tentokrát se budeme věnovat umění, protože se podíváme na stavební úpravy základní umělecké školy v Rychvaldě na Orlovské ulici. Počátek nynější školy se datuje do roku 1959, kdy byla v Rychvaldě otevřena pobočka Lidové školy v Petřvaldě. Tehdy se vyučovalo v prostorách hasičské zbrojnice v takzvaném Chudobinci, který stál na pozemku dnešního rychvaldského sídliště. Dnes je ovšem všechno úplně jinak. Nynější škola prošla první fází kompletní rekonstrukce v loňském roce a letos pokračuje fáze druhá.
Základní umělecká škola v Rychvaldě nabízí hudební, literárně dramatický a výtvarný obor. A to nejen pro děti, ale i pro dospělé. V současné době tady probíhá rekonstrukce, která ve výsledku nabídne všem větší komfort a především sál, ve kterém se mohou konat koncertní akce i další akce školní. Nacházíme se v našem zařízení základní umělecké školy v Rychvaldě, kdy před 2 lety jsem tuto školu navštívil a s hrůzou jsem zjistil, v jakém stavu tady naši žáčci, kteří tady docházejí, se umělecky vlastně vydovádějí. Bylo potřeba přistoupit k celkové revitalizaci toho objektu, protože absolutně nic nevyhovovalo. To jak z hygienických důvodů, tak i prostorové a nebylo možné se tady plně rozvíjet. Proto jsme přistoupili k celkové rekonstrukci tohoto objektu, kdy kromě výměny oken, fasády, zateplení, prostorového uspořádání, změna elektroinstalace, interiéru, tak nás čeká ještě rekonstrukce střechy a do dnešního dne nás tato rekonstrukce stojí 27 milionů korun. Veškeré finanční prostředky byly poskytnuty z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Teď momentálně jsme na konci druhé etapy, kdy v letošním roce, zase v době těch letních prázdnin, byla zrekonstruována druhá budova a teď momentálně se dokončuje koncertní sál, kde se čeká na materiál, speciální akustický podhledy a akustické panely. Kromě zvýšení pohodlí, bezpečnosti a budoucích úspor na energiích i provozu, je pochopitelně nezanedbatelným parametrem složka estetická. Teď jsme v takové multifunkční učebně, je to třída, kde se učí souborová hra a funguje to i jako místnost, kde se dá prezentovat. Teď minulý týden tady probíhaly volby, máme tady zázemí pro přípravu koncertu, případně nějakého občerstvení a tak dále. Ve škole probíhá v současné době distanční výuka, kterou se daří díky spolupráci všech stran dobře skloubit i v případě uměleckých oborů. Samozřejmě, že se s tím nějak potýkáme, i žáci a rodiče, musí tam fungovat ta spolupráce, ale můžeme to zvládnout. Chloubou školy bude už brzy bezesporu nový koncertní sál, ve kterém se zatím intenzivně pracuje. Nabídne skvělou akustiku, moderní osvětlení, nové židle a zrekonstruované hlediště i jeviště v elegantním stylu, aby se tu diváci i účinkující cítili co nejlépe. Díky celkové rekonstrukce je nyní vybavení školy esteticky koncepční a poskytuje kromě reprezentativních prostor třeba i relaxační zóny pro žáky i návštěvy a rodiče. Ve speciálních třídách pro výtvarný obor a kolektivní výuku přibyly třeba malířské stojany a židle pro žáky nebo skladovací prostory. Druhá fáze rekonstrukce se tak pomalu